Jak byste se vyjádřil k náhubkovému zákonu? No, média samozřejmě mají velkou moc, je to někdy až bych řekl za hranici vkusu. Na druhé straně člověk, který vstupuje do toho veřejného prostoru a je zodpovědný svým voličům, no tak musí předpokládat, že bude pod přímou kontrolou. Já se dokonce domnívám, že ten hlídací pes demokracie, naše média, selhávají a že se u nás dá koupit opravdu všechno. Takže si můžete koupit reportáž na míru, nebo si také můžete koupit nevysílání té reportáže. Takže se samozřejmě v české krajině občas objeví nějaký investigativní hrdina, který něco jako důkladně popíše a natočí případně. Ale myslím, že to jsou spíš jenom takové vlaštovičky. A že i tento způsob některé politiky vystrašil natolik, že přijali normu, která vlastně omezuje jakýkoliv způsob nějaké investigativní práce, tak si myslím, že to o něčem svědčí, o něčem vypovídá. A recept je jediný, vyměnit celou tu garnituru. Prostě tak si to vyzkoušejte v reálném životě. Tam ta přímá konkurence je mnohem tvrdší, než v tom jejich skleníku, v kterém žijí někteří bez přestávky 20 let.